Nazdárek, bazárek, je tady velký Goliáš, který nám chce natřít naše kakely. Tak jdeme na něho. Kdo ho porazí, my nebo on nás? Což je zvláštní otázka. Ale jdem na to. Tak jsme se zpátky v aréně. Můj názor, běžte tam, kde zapadá slunce. Jo, máme mega sledgehammer. Tak jdem na to. Tak pojďte, vy ksichtosauři. Týpek dostal přes čuňu a má po prdeli. Tak pojď. Ty jsi to ještě furt nevzdal. Jo. Hej, co děláš? Mi upadla zbraň. Dostaneš na kekel. Chcípáku. Co pak, chybí ti ručka? Teď ti bude chybět i hlava. A on už byl KO. A je lukostřelec. Tak toho se musíme zbavit prioritně. Týpek dostal ultra KO. Dobře. Tak jo. Tak tohle asi bude bolet. Napíchnout na kůl. Skoro. Asi nějaká zlomeninka. Tak pojď. Jde z tebe guláš. Excellent display. Hotovo. All with your might. Tak. A new tool for you. And salute us. Tak to si nechám asi líbit. Nebo ne? Tak jo. Jdem na to. Je tu na brňáků, tak jdem na ně. Ale ne, lukostřelec. Ten balcát funguje velmi zvláštně. Nebo to hramdich, nebo jak se tomu říká. Člověk to musí roztočit. Tak. Ty brďo. Ne. Ach jo, tyhle dlouhý zbraně jsou úplně na prd na virtuální realitu. Protože ono to má strašně divnou fyziku prostě. Ach jo. Lukostřelec, hnedkom ze začátku, ty si děláš srandu. Já si musím vzít jinou zbraň, protože tohle vůbec nejde použít. Protože ta zbraň na to vůbec není stavěna. To je úplně na prdel prostě.
že jim to vůbec nedává damage. A je to prostě rozbitý. Výborně, on pustil palcát. Beru palcát. Co se s ním sračko jedná? To už je lepší. Fuj. Tak kde jste? Tak. Kdo je další na seznamu? Výborně. Rozbijem helmu a prorazíme lepku. Teďkom nedávno vyšel druhý díl a já doufám, že ten druhý díl má lépe vyřešenou fyziku toho boje. Protože ono kolikrát je ten boj takový gumovej hrozně, což je problém. Kdy prostě ta zbraň prostě, i když když bouchnete jakoby tou ostrou částí, tak prostě jak kdybyste ho bouchli tupou. Nevím, je to takový zvláštní. Každopádně teďko máme pěstí smrti, což je dost zvláštní. Akorát teďka mám se obavy, abych něco kolem sebe nerozbil v pokoji. Tak uvidíme, jestli to vyjde. Je to teda hodně silná zbraň, akorát není vůbec na dálku, což je na tom to těžší. Jo. Tak jo, pojď. Šíp. Další lukostřelec. Není to trošku trapný? A je to. Tak pojď, lukostřelče. Je to tam. Paint the arena red with blood. Yes. Shatter their bodies against its walls. We demand more carnage. Tak jo. Salute me and fight another free for all. Tak jo. Máme pořád pěstičky smrti. Musím uznat, že jsou překvapivě velmi dobrý. Ten typek je nějaký nespídovaný. Za úkol. Smash. No tak to je v pohodě. To není to smash. Tak pojď. Podívej se na mě. Ten to má jasný. Kolik je tam? 2, 3? To je na prd. Tak jo. Ten smash nějaký zvláštní někdy.
Ty vodo. Tak tohle byl pravý nefalšovaný Smash. Holy fuck. Sračko, stávej! Jo, to si bral jako Smash. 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 Tohle nebyl zase Smash. Proč to nebyl Smash? Furt tam není Smash. Tohle byl Smash. Tohle nebyl Smash zase. To nechápu, jak ten Smash funguje. Cože? Jo, tam je. Super. Tak pojď. Oh. To už jsou docela dlouhý bitky, dej toto. Ale teďkom jak ještě vedro 30, tak to ještě větší zážitek na rovinu. Ale tohle je dobrá zbraně k svině. Ne. Budou mi chybět pěstičky. Super. A je, Dwayne Jones jde proti nám. Tak to jsem v prdu. Tak pojď, Dwayne. Au, tak to je v pohodě. On dělá niky bé, ne? A kadem ho pecat do Brnu. Haha, jednoduchý. Tak tohle bylo ultra jednoduchý. 10 minut. Raise your arms and take your victory. Tak přátelé, je to za námi. Porazili jsme celé patro. Což teda bylo právo útrpné, ale je to tam. A ještě nás čeká jedno patro. A to je nad námi. Tam už jsou ty nejhorší stvůry světa. Ale to si necháme na příští epizodu, protože v tomhle vedru už jsem docela spocenej na rovinu. Tak jo, tak ladies and gentlemen and other people, mějte se hezky. Ahoj! Wow!